Představte si, že řídíte po hlavní třídě. Posloucháte rádio, přemýšlíte o večeři a najednou zmizí čelní sklo. Nejde o to, že by se rozbilo, ale o to, že vaše oči přestanou posílat informace do mozku. Pávních 5 sekund je ve znamení absolutní neuvěřitelnosti. To je mátvice, myslíte si. Omdlel jsem, ale zvuk vás vrátí do mnohem děsivější reality. Skřípění pneumatik, kroutící se kov a výkřiky vycházející ze sousedních aut vám napovídají, že ve své temnotě nejste sam. V této pávní úrovni chaosu je dopad čistě mechanický. Moderní svět je postaven na pohybu a tento pohyb vyžaduje vidění. Na dálnicích začíná kaskádový efekt pouhým prudkým bouzděním. Jedno auto narazí do druhého a to do dalšího, čímž se za méně než 60 sekund vytvoří koberce šrotu, které zablokují životně důležité tepny měst. Semafory dál mění barvy, zelenou, žlutou a červenou, a vydávají příkazy světu, který je již nemůže uposlechnout. V nemocnicích je tragédie tichá, ale okamžitá. Kardiochirurg s otevřeným hrudníkem pacienta zůstává s rukama visícíma v prázdnotě. Sestry upouštějí podnosy s nástroj. Panika na operačních sálech není o křiku, ale o mrazivém ochrnutí. Pacienti, kteří se probouzejí z anestezie, se domnívají, že operace dopadla špatně, že oslepli kvůli lékařské chybě, aniž by tušili, že lékař vedle nich tápe po stěnách a zoufale hledá východ. Počáteční lidskou reakcí je izolace. Lidská bytost má při ztrátě zraku tendenci se přikrčit, zmenšit se, hledat pevný povrch, kterého by se mohla dážet. V prosklených kancelářích New Yorku nebo Šanghaji tisíce lidí klečí na kobercích. Zběsile se dotýkají svých stolů a hledají své telefony. Zde se však objevuje pávní velká bariéra. Naše obrazovky jsou dotykové. Bez zraku, který by vedl pást ke správné ikoně, se nejvyspělejší zařízení 20. pávní století stává nepoužitelnou skleněnou cihlou. Pokoušíte se zavolat záchrannou službu, ale po několika neúspěšných pokusech se vám podaří pouze náhodně otevřít aplikace nebo zařízení zablokovat. Tichu motorů. Naše civilizace není autonomní entitou. Je to organismus, který dýchá skrze monitory, ukazatele tlaku a páky. Ztrátou zraku jsme přetnuli nervy, které spojují lidský mozek s ocelovými svaly globální infrastruktury. Nebe, dříve symbol svobody, se proměňuje v dějiště nevyhnutelné tragédie. V tuto chvíli je ve vzduchu přibližně 10 000 komerčních letadel. Systémy autopilotů udržují výšku a směr, ale přistání vyžaduje dokonalou vizuální choreografii mezi kontrolní věží a kabinou. Letoví dispečeři stojí se sluchátky na uších, v rádiu poslouchají paniku pilotů, ale nejsou schopni číst své radarové obrazovky. Let 714, nevidím vás, nevidím svou obrazovku, je mantra, která se opakuje na všech frekvencích. Bez navádění ze země a bez očí ve vzduchu se letadla stávají technologicky vyspělými kovovými hrobkami. Někteří piloti se pokoušejí o nouzová přistání spoléhajíce na hmat, což končí katastrofálními neštěstími, která znějí jako vzdálené hřmění na periferiích měst. Jiní prostě létají v kruzích, dokud ukazatel paliva, na který už nevidí, neklesne na nulu. V séci metropolí začíná infrastruktura kašlat. Výtahy se staly izolačními celami. Miliony lidí jsou uvězněny mezi patry, tlučou do kovových dveří v absolutní temnotě, aniž by věděli, zda budova nad nimi hoří, nebo zda je někdo přijde zachránit. Veřejná doprava, síť žil města, se náhle zastavuje. Vlaky metra uvízly v tunelech. Tisíce cestujících sestupují do kolejiště a pokoušejí se kráčet po elektrifikovaných kolejích, které nevidí, vedeni pouze teplem stěn nebo zvukem krys, které se na rozdíl od nás v šeru pohybují s výhodou. Nejkritičtější selhání však nastává v elektrárnách. Většina lidí předpokládá, že elektrické světlo je automatické, ale síť je jemná rovnováha mezi zátěží a poptávkou, která vyžaduje neustálý lidský dohled. Operátoři v jaderných, tepelných a hydroelektrárnách jsou závislí na obrazovkách, které zobrazují teploty reaktorů, úrovně tlaku páry a síťové frekvence. Bez očí pro sledování těchto proměnných začínají naskakovat automatické bezpečnostní systémy. Pávním příznakem je blikání žárovek. Frekvence sítě začínají divoce kolísat, protože nikdo nepřizpůsobuje výrobu poptávce, která prudce klesá. V kontrolních místnostech se slyšitelné alarmy mění v ohlušující bílý šum, který nikdo nemůže vypnout, protože nemohou najít tlačítka. Kaskádový efekt se zde projevuje s matematickou krutostí. Jedna rozvodna se přetíží a vypne. Tato zátěž se přenese na další, která také selže. Postupně začínají města skutečně zhasínat. Biologická temnota se setkává s temnotou elektrickou. Žízeň neviditelných. Uplynulo 12 hodin. Ochromující strach z pávních minut byl nahrazen primární biologickou potřebou, která nebere ohled na katastrofy, žízní. Ve světě navrženém pro pohodlí jsme si nikdy neuvědomovali, kolik kroků nás dělí od přežití. Nyní se těch 10 metrů mezi postelí a kuchyní proměnilo v neviditelné minové pole. Domov, toto bezpečné útočiště, je nyní pastí. Bez zraku se nábytek stává zrádnou překážkou. Nízký konferenční stolek je ranou do holeně, která vás srazí, zmačkaný koberec představuje riziko zlomeniny.
Lidé se plazí po vlastních chodbách, osahávají stěny, které jim najednou připadají cizí, a zoufale hledají kohoutek. Ale když ho konečně dosáhnou, mnozí se setkají s děsivou realitou. Povzdechem potrubí. Kovový, dutý zvuk a sotva pár kapek kalné vody, než tok nadobro utichne. Zde kaskádový efekt zasahuje vodohospodářskou infrastrukturu. Čistírny a tlaková čerpadla, která rozvádějí vodu do výškových budov, závisí na dodávkách elektřiny, které se, jak jsme viděli, hroutí. Je tu však něco vážnějšího. Údržba. Vodní čerpadla trpí vzduchovými uzávěry nebo přehřátím, což vyžaduje, aby operátor viděl na manometr, otočil ventilem. Bez těchto očí se systémy z bezpečnostních důvodů zablokují nebo prostě vyhoří. V moderních městech voda neteče díky gravitaci, teče díky energii, energie vyžaduje vidění. Zatímco těla začínají pociťovat nedostatek hydratace, nervový systém lidstva, internet, vstupuje do své agonie. Během prvních hodin byly sítě zaplaveny miliardami hlasových zpráv. Nic nevidím, pomoc, děti, kde jste? Tato tsunami dat zahltila šířku pásma, ale ránou z milosti není provoz, nýbrž teplo. Datová centra, která dáží cloud, jsou obrovské haly pevné serverů generujících vulkanické teplo. Závisí na systémech kapalinového chlazení a proudění vzduchu, které jsou vizuálně monitorovány techniky a senzory, jež nyní nikdo nemůže spravovat. Když elektrický systém zakolísá a záložní generátory se nespustí správně, nebo když se chladicí systémy zastaví kvůli nedostatku vody, servery se začnou tavit. Webové stránky umírají jedna po druhé. Wi-Fi signály mizí. Chytré telefony, které už měly vybitou baterii po hodinách zoufalého používání jako nepoužitelné svítilny, se vypínají. Digitální ticho je absolutní. Už nejsou žádné zprávy útěchy, žádné novinky, žádný kontakt s okolím. Lidstvo je nyní skutečně samo ve své vlastní kůži. V ulicích vzduch těžkne. Bez vody pro čisticí systémy a správnými nekontrolovanými elektrickými požáry se nad městy začíná vznášet zápach kouře, odpadků. Lidé, hnáni rostoucí žízní, která zatemňuje úsudek, začínají dělat nemyslitelné. Pijí ze splachovacích nádržek toalet, z akvárií nebo z kaluží na ulici, aniž by tušili, že tím zvou další fázi chaosu, sanitární kolaps. Psychologie uzavření a sluchové plenění. Lidský mozek, který zpracovává 80% informací prostřednictvím očí, propadá stavu psychózy, jakmile zmizí referenční bod. Bez horizontu, bez slunečního světla dopadajícího na fasády nebo barvy značek selhává smysl pro rovnováhu. Lidé chodí přitisknuti ke stěnám, šourají nohama, ale jakmile dorazí k rohu nebo do otevřeného prostoru, pohltí je panika. Mají pocit, že země mizí nebo že se na ně stěny uzavírají. Je to kolaps architektonické příčetnosti. V tomto scénáři se dominantním smyslem stává sluch, ale je to smysl zrádný. Zvuky se zvětšují a zkreslují. Hučení vzdáleného požáru zní jako blížící se bestie. Ozvěna kroků na chodníku se plete s pronásledováním. Tento reaktivní, hypersluch, prudce zvyšuje hladinu kortizolu, udržuje populaci ve stavu permanentní bdělosti, která brání spánku a vyčerpává mentální rezervy. Potřeba zásob vede k formování pávních hord. Sluchové plenění je děsivý zážitek. Lidé se orientují podle tříštění výloh. Pokud někdo rozbije sklo, zvuk působí jako zvon ke svěče pro stovky lidí v okolí, kteří se sbíhají k hluku. Uvnitř supermarketů vládne totální chaos. Neexistují žádné řady, žádné pokladny, jen tření spocených těl a nárazy kovu o kov. Lidé se bijí na život a na smrt o konzervu, aniž by věděli, co obsahuje. Mohla by to být rajská polévka nebo krmivo pro psy. V tuto chvíli na tom nezáleží. Hmat je jediným měřítkem hodnoty. Ozývají se výkřiky bolesti, když se někdo řízne o rozbité sklo, následované zvukem ostatních, kteří přes něj přecházejí, neschopni zraněného vidět. Empatie zemřela, protože pohled, který je základem lidského uznání, vyhasl. Kolaps životně důležitého dodavatelského řetězce. 7 dní po velkém výpadku přestal být hladpouhou nepříjemností a stal se destruktivní silou, která požírá základy pozemské biologie. To, co se děje mimo města, je možná tragičtější než to, co se děje uvnitř nich. Průmyslové zemědělství a živočišná výroba, navržené jako přesné stroje, se naráz zastavily. Na automatizovaných farmách se kaskádový efekt krutě podepisuje na těch nejnevinnějších. Miliony zvířat, krav, prasat, ptáků jsou zavřeny v průmyslových halách, jejichž systémy kémení a ventilace závisí na elektřině. Když selže síť a není nikdo, kdo by viděl na spuštění generátorů nebo prostě jen otevřel dveře, dojde vzduch. Zvuk milionů zvířat umírajících žízní a horkem je tupým nářkem, který se nese venkovem, následovaný hnilobným tichem, jež přitahuje škůdce, které nyní nikdo nemůže kontrolovat. Potrava blízké budoucnosti hníje ve svých klecích. Mezitím se ve městech obloha změnila v chemickou noční můru. Bez hasičů, kteří by viděli nařízení svých vozů nebo míření hadic, se náhodné požáry,
způsobené zapomenutými svíčkami, zkraty nebo úniky plynu, spojily a vytvořily megapožáry. Vzduch se stává nedýchatelným. Popel padá jako černý sníh na lidi, kteří se snaží dýchat přes mokré hadry a kráčejí ulicemi, kde žár hořících budov je jejich jedinou mapou. Ale nejzáludnější hrozba je neviditelná a tichá. Jádra jaderných reaktorů. Po celém světě přešly elektrárny do automatického režimu, bezpečného odstavení, ale tato bezpečnost je dočasná. Reaktory potřebují neustálé chlazení, aby odvedli zbytkové teplo z vyhořelého paliva. Bez operátorů, kteří by vizuálně monitorovali hladinu vody v chladicích bazénech, a se záložními generátory, kterým dochází palivo, začíná teplota stoupat. Někde v Evropě nebo Asii se otevírá pojistný ventil, uvolňuje do vzduchu radioaktivní páru. Není to filmový výbuch, je to tiché tavení. Radiace začíná unikat do atmosféry. Hrozba, kterou nikdo nemůže vidět, cítit ani nahmatat, dokud kovová pachuť v ústech přeživších nenaznačí, že samotný vzduch se stal jejich katem. Dodavatelský řetězec se nejen přetrhl, vypařil se. Už nejezdí žádné kamiony převážející obilí, ani lodě vykládající kontejnery. Svět se roztříštil na ostrovy temnoty obklopené nebezpečím. Lidstvo už nebojuje o znovuzískání svého dřívějšího života, ale o to, aby jeho vlastní tělo nebylo pohlceno prostředím, které samo vybudovalo. Chaos dosáhl 70% a Země, dříve zkrocená, působí nyní jako nehostinná a cizí planeta. Zima lidstva. Uplynulo 90 dní. Svět, který jsme znali, ono pulzující předivo světel, obrazovek a barev, byl pohřben pod vrstvou hnilobného ticha a popela. S příchodem 3. měsíce lidstvo nestratilo jen zrak, ztratilo své počty. Světová populace se propadla. Miliony podlehly hladomoru, další mnozí horečkám z nemocí přenášených vodou, kterou už nikdo nedokáže filtrovat, a drásavá část si zvolila sebevraždu jako jediné východisko z vězení věčné temnot. Města, dříve klenoty inženýrství, jsou nyní ohnisky moru. Bez funkčních kanalizačních systémů zaplavují lidské odpady suterény a nízko položené ulice a znečišťují těch několik málo zbývajících studní. Vzduch, již nasycený kouřem z požárů, které dohasínají pro nedostatek paliva, nyní páchne rozkladem. Kaskádový efekt dosáhl svého finálního biologického stádia. Mrtvá těla, která nikdo nevidí, aby je mohl pohřbít, se stávají hostinou pro krysy a zdivočelé psy, kteří se nekontrolovaně množí a stávají se novými predátory městských tříd. V této sociální zimě začala příroda svou znovudobývání. Bez neustálé lidské údržby kořeny stromů tahají asfalt a popínavé rostliny pokrývají mrakodrap. Pro přeživší jsou nyní les a město totéž. Nepřátelské prostředí, kde je každý krok rizikem pádu nebo setkání s hladovým zvířetem. Lidská bytost se ve své sociální struktuře vrátila o 10 000 let zpět během pouhého čtvrtstoku. Už neexistují občané, pouze klany slepých sběračů, kteří se pohybují v semknutých skupinách, spojeni provazy, aby se nestratili, a žijí ve stavu bdělosti, který vymazal jakoukoliv stopu kultury nebo umění. Technologie, velká pýcha našeho druhu, je nyní nepoužitelným šrotem. Komunikační satelit za $1 miliardu dál obíhá Zemi a vysílá signály přijímačům, které nikdo neumí ovládat. Datová centra jsou mauzolea studeného křemíku. Smartfony, tato černá zrcadla, která dříve ovládala naše životy, se nyní používají jako kameny k délcení kořenů nebo jako řezné nástroje. Stali jsme se dědici civilizace, bohů, kteří viděli, žijícími mezi ruinami magie, které už nerozumíme.